Příjemný páteční fotbalový podvečer ze stadionu v Kolárově ulici ve Vlašimi se hlásíme se papírovým favoritem. Bez pochyby budou domácí, ale toto je již základní jedenáctka hostujícího týmu pod vedením trenéra Josefa Dvorníka. Rozestavení 4-2-3-1 v brance. Gergela, obraná čtveřice, zprava Krupička, Říha, Liška a Mungsgård. Před ním záložní dvojice Holaň s Nogou. Na podhrotu dnes Komljenovič, zprava Petr Jaroň, na levém křídle dnes Šudák a na hrotu osamocený s číslem 11 bude dnes David Kašpán. Dnes služby Davida Lišky, prvoligového hráče, teď ale domácí jedenáctka, rozestavení 4-4-2, trenéra Aleše Majera v brance. Dnes opět golman Spilka, před ním čtveřice obránců Kurka, Breda, Kulhánek a Karim, záložní čtveřice Šubert, Musil, Onie a Rosa. Na hrotu dnes opět už zajetý tandem Hodek a Lehký. Na práce Rosy je to tedy nakonec se 14. Onie. Omlouvám se, teď ale pozor na potenciální šanci Baníku. Tady to zavánilo offsidem, ale je z toho střela končící gólem. Ostravský tým v páté končící minutě otevírá skóre zápasu. Zavání offsidu, ale my se podíváme z opakovaného záběru, jak to nakonec vypadalo. Přihrávka od Kašpárka na Petra Jaroně a ten tu s tou svou šikovnou levou nohou a mu zbíhá Radim Šudák, který je ve velké šanci. Parkem tak dlouho čekal na ten náběh, až to vyšlo. Karim, jeho nabídka do velké šance a je z toho volna 1-1. Pro Filipa Lehkého v této sezóně. Lekněte se, to nejsou blesky. Straně Vlašimi. Teď ale Martin Šubert dokázal se prosmíknout hned přes tři obránce. Šubert ještě centruje. A zakončení nekončí. Ano, je to gól! 2-1. Tady se na to podívejme. Martin Šubert extrémně šikovně dokázal ten míč prostrčit. Závupička. Bíhá mu Říha, Krupička ale centruje, dobrý balón a je to 2-2! Skvělý centr a ještě lepší výskok. Kašpárek tam ještě jednou záviška, může poslat ještě jednu nabídku, ale je příliš. Baníkovců ještě rána, to je gól na 3-2! Perfektně. Svou ránu pravačkou poslal, provázel velmi silný déšť. Tak jsme se dočkali opravdu skvělého dramatu, který znamená 3 body do Vlašimi a poskočení na 3. místo díky výsledku 3-2 nad Baníkem Ostrava B.